Čus, hlásí se vám vagabund Peťa, neostříhanej, neoholenej opět. Snad se to změní do konce videa. Každopádně tady máme opět takový větší projekt, takže si to zase zdokumentuju. Majitel si udělal radost teďka před zimou. Koupil si uloženku, krásnou uloženku. Já jsem tento model kdysi měl, akorát jsem v tom měl 2.8. Tady tohle je 3 litr, ještě se tam dělala 3.2. Po faceliftu myslím to bylo. No, mám docela volné ruce a chci z toho mít auto na výstavku. Prostě na víkendy, na výjezdy v létě jenom. No, předtím to měl nějaký tuner, takže to lehce zbastlil. Takže majitel tam bude spoustu věcí dávat do originál stavu. Jako třeba vnitřek je přešitej a podobně. Co se týče venku, tak lak je dost jako špatný. A to už bude na mě, no. Takže o co jde? Podíváme se na to. Tak určitě poznáváte někteří BMW 36. Jak už jsem říkal, je to 3 litr. Krásný jemkový kola. Srdcátka. Lak už tak krásný není teda. To je hodně špatný. Vnitřek, jak jsem říkal, tak je přešitej. Majitel chce teda sehnat originál, což mu nezávidím, vzhledem k tomu, že vím, jaký jsou ceny tady za to. Já dám pryč jak kdyby tu loketku, celkově se to vyčistí. Asi ty stříbrný tuningy tady, co jsou, tak půjdou pryč, pokud to půjde. No a prostě se to jenom hlavně vyčistí a dá nějak dokupy, ať je to hezký prozatím, než se sežene ten druhý vnitřek. A tady vzadu lak, ten je úplně v háji. Slída taky nic moc, nebo jako je poškrábaná, jinak je docela hezká. Tady nějaký čínský světla. A to nejlepší, kamerka. No. To taky půjde pryč snad, doufejme. Já už teda jsem to včera uměl všechno, nachystal. Včetně motoru. Točil jsem to, tak tady dám nějaký prostřihy, na druhou kamerku jsem točil. Tady dám nějaký prostřihy, jak to vypadalo. Motoru, že trošičku víc v kázni. Včera na tom nebyl úplně hezky. No a tak no, tak se do toho pustíme.
Tak máme tady třetí den práce na M3, stále jsme u korekce, dneska se dodělá pravá strana práh, začneme levou, snad se dodělá i levá, myslím, že by se dalo zvládnout. No, zítra se dodělá i přední zadní čelo, pak už se bude leštit. Jdem na to. Tak mroustři, máme tady, myslím, že pátý den korekce laku, nebo ne, nebo celkově. No nevím, každopádně auto už je skoro celý po korekci, už chybí jenom zadní část. Včera dorazili přezutý kola, takže to je taky super. Vyčištěný docela hezky, takže to mi ostatní práci. Lák už začíná teda vypadat docela už to prokouklo. Ještě se to bude leštit teda finálníma krokama. Tady si můžete podívat, jak ten zadek je taky zmaštěný. No, tady už jsem to asi 2x, 3x projel, a ještě to chce. Je to bída, no. Teda byla to bída, bude to hezký. No, tady jsem přišel na jednu věc, a to, že pokaždé, když se otvírá nádrž, tak se opře, poškrábe. Takže já teďka demontuju víčko, zajedu namíchat podle toho barvu a zaretušujem to. Bude se to hodit, protože těch oděrek je tam docela dost.
No a dneska se snad doleští. Barvu máme namíchanou, teď to tam jdeme nějak našprncnout. Nic, jdeme leštit, máme po korekci, korekce je hotová na celém autě. Korekci se odstraňují poškození a škrábance, leštěním zvýšíme lesk a odstraníme takový čmouhy pro brusy právě po té korekci. Když máte měkčí lak a berete moc silný kotouč nebo silnou pastu, tak se vám tam udělají prostě takový čmouhy, že vidíte, jak šla ta leštička a to je potřeba odstranit prostě tím leštěním. Možná vám to zkusím ukázat, nevím, jak to půjde vidět. No, asi moc ne. Jo, tady je to vidět, že jsou tam takový čmouhy. To je právě od toho. Tak to si odstraníme. Si odstraníme. No, auto musí být zítra hotový, takže to musím stihnout ještě dnes. Takže dneska do noci, dal jsem si další kafe. Tak jdeme na to. Bude to mít kule.
a rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but that beauty, a rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but a rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but that beauty, a rich man's world, a rich man's world, beautiful land, but a rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but a rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but that beauty, a rich man's world, a rich man's world, beautiful land, but a rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but Tak, pátek večer, blížíme se do finiše. Majitel chtěl o víkendu, že má být poslední hezký víkend, tak chtěl stihnout vyjet. Takže jsem poslední 2 dny makal od rána do večera. A venku chci celý den a má chcat celý víkend, no, takže to bylo asi trochu zbytečný. Každopádně poslední věc, navoskujem si to, pak už se to jenom zkontroluje a finito. Jdem na to. Tak, máme sobotu, poslední den. Auto je hotový, nachystaný, připravený na předání majiteli.
A nebylo to zas tak náročný nakonec, takže nějak se to zvládlo, sice 2 dny do noci, teďka poslední, a tak takový už je život. No, doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, tak mi tam hoďte palec, prosím, klidně to i sdílejte. Kdyby se vám nelíbilo, tak klidně napište proč a co zlepšit, rád na tom zamakám, přece jenom učím se za pochodu. Učíme se spolu a můžeme to posouvat spolu. Tak díky moc za zhlídnutí, mějte se hezky. Čau.